pondělí 27. dubna zahájili hokejisté AZ Havířov přípravu na novou sezónu. Hráčský kádr po skončené sezóně doznal jistých změn, stejně jako trenérské duo. Po těch 5 letech vlastně v novodobé historii klubu, kdy vlastně trénovali trenéři Zavířova, tak jsme chtěli nějaký impuls pro ty hráče, kteří jsou na ty trenéři zvyklí, takže jsme chtěli nějaký nový impuls a hledali jsme mezi několika kandidáty a vyšel nám z toho tady tento trenér, který rád pracuje i s mladými, nebo hlavně s mladými hráči, což je náš případ, protože jsme vlastně nejmladší, nebo jedno z nejmladších mužstev v této soutěži, takže přišla na něho volba a jako asistent jsme chtěli určitě někoho odsud, ale kdo tam v tom Ačku nebyl, takže přišlo to na Martina Janečka. Odvádí dobrou práci, taky zná už ty kluky, kteří pomalu přicházejí do toho Ačka. Je to mladý, ambiciozní trenér, takže myslím si, že si budou rozumět a že bude všechno fungovat. Byl jsem oslovený, to znamená, že mali tu vytvořený zřejmě nějaký profil jako trenera, někoho jsem chceli, mají to mladý tým, já mám zkušenosti hlavně s těmi manšaftami, ktoré boli mladšie, čo sa týka, nejak to so mňou ide, keďže som 4 roky pôsobil pri slovenskej reprezentácii do 20 rokov, ktorá hrala experimentálne, alebo hrá ešte v súčasnosti extraligu. To znamená, že nejak ma spájajú s tými mladými hráčmi, čo mi samozrejme vyhovuje, pretože s mladými hráčmi sa dobre pracuje, na nich je vidieť ten progres výkonnostný a tu je mladý tým, tak uvidíme. Takže som bol oslovený, mne sa tu páčili tie podmienky, ktoré som si bol obzrieť, ľudia, ktorí tu pracujú, robí sa tu dobrá práca, čiže to všetko nejak zahralo. A zdá se mi, že nikdo nám nestojí v cestě, aby jsme se vyvíjali dobrým směrem tu. Pod vedením nové trenérské dvojice Štefan Mikeš a Martin Janeček se hráči soustředili na nabírání fyzické kondice, a to částečně běháním po lučině a také na ploše Kápus Kápneu arény při různých cvicích a dílem v posilovně a v tělocvičně. V kádru krom jiných ještě chyběli Michal Štefek a Antonín Pechanec, kteří si sezonu prodloužili v Třinci, a Jiří Krysl, který ještě absolvoval rehabilitaci. S mužstvem začala trénovat řada mladých domácích odchovanců a také například havířovským dobře známý Petr Kanko a havlíčkobrodský kanonýr Roman Maliník. V obou případech už realizované přestupy a také slovenský obránce Martin Kečkeš, ten zatím na zkoušku. Kader opustil Kuba Šlahář, Martin Jakubek, Marek Loskot. Uvidíme, jak to bude s Tomášem Jirankem, s kterým jsme v jednání. Uvidíme, jak to dopadne tam. A víceméně Vojta Tomý, ten je vlastně vítkovický hráč, takže do přípravy jde s vítkovickým Ačkem. Jinak si myslím, že ten manšaft, samozřejmě Robert Žička ve Zlíně, a to je tak víceméně všechno. De facto jsem doma, tak jako je to tady furt stejné, takže žádná změna. Takže líbí jako. Petr, s jakými pocity se zvracel? Tak já jsem hlavně chtěl kvůli jakoby rodině se vrátit zpátky domů. Ozval jsem se Havířovu, Havířov mi de facto umožnil znova hrát, takže jsem za to šťastný a uvidím, jak půjde sezóna a chci maximálně odvést 100% výkony. Pěkné prostředí tady, celkem fajn parta, zatím to vypadá, takže stát dobrý a bude se to i líbit v sezóně. Je to super kolektiv, zatím trenér nový, čo je super a myslím si, že tu bude velmi dobrá příprava a že budeme připraveni dost a že si má, doufám, že si má trenér vybere do kádru. Postupně chceme určitě ještě přivést dva zkušené obránce a 2 až 3 útočníky. Samozřejmě uvidíme, jak se bude vyvíjet situace kolem Lukáše Daněčka v případě, že by si ho Třinec stáhnul. Je možné, že se ho stáhnou do Frýdku Místku, tak bychom ještě řešili post určitě golmana. Po této takzvané suché přípravě, která potrvá do konce června, budou mít hokejisté v červenci ještě krátkou dovolenou. Následně je v jednání také krátké soustředění a pak už se budou chystat na let. Ten bude v Havířově po 20. červenci a 30. července se hrají hokejisté AZ-u v Kápus Kápneu aréně první střetnutí nové sezóny s Vítkovicemi. Následovat budou další přípravná utkání, včetně turnaje na domácím ledě, a začátkem září se bude hrát už na ostro. O body první hokejové ligy sezóny 2015-16.